Tady je ten atlas. Potřebujete ještě něco? No, nepotřebujeme nic, jste velmi laskav, ale my nejsme blbci. Ale měli bysme... Jo, teď jsi chytrý, viď? Chytrý jsi měl být, když tady byl ten technik. Tady se koukej. Mám nejradši. Nechte se fascinovat úplně novým portálem Atlas. Atlas, nejjednodušší cesta internetem.